Tak jo, tak vážení dámy, pánové, tak jsme tady znovu a zase s něčím novým a trošičku jinakým, než snad byste třeba i očekávali, a doufáme, že vás to bude bavit a že to pro vás bude překvapko a že hlavně vás tím potěšíme. Co tak můžeme my dělat, že jo? V koncertních sálech to pořád je tak trošku míně, než bychom si představovali, a hlavně nás pak čeká bujará sezóna 10., kterou jsme museli přesunout, a tak mezi tím jsme si chtěli trošičku odpočnout, zajuchat a povyskočit, ale jelikož jsme Brno Contemporary Orchestra, tak pořád děláme contemporary music a pořád, i když s nadsázkou a s nadhledem, tak to myslíme velmi vážně, a tak jsme si pro vás připravili takový promenádní koncert, na kterém nejdřív bude Finská revue od Bohuslava Martinů, to je jazzový balet, který bude mít scénickou stránku, o které se postarají šikovní divadelníci, nebude to úplně tradiční, ale myslím, že to bude moc fajn, protože tam bude velký hrnec a v něm se budou vařit jedlíci a další záležitosti. A aby potom ty děti se nenudily při tom koncertě, tak pro ně tady pak bude starána zábava, kde budou mít edukační programy a budou tady barvit lyžema, skákat v pytlích a kdo ví, co všechno možného, prostě to, co se tak venku v parku může dělat. No a z toho plyne, že je to všechno v parku a že je to všechno na takové jako zvláštní promenádě tady u pavilonu Anthropos, kde jezdí lidi na kole a kde se chodí předvádět dneska a ukazovat nové oblečení, ale si jen tak sednout. No a my jim to zpestříme tím, že zahrajeme námi objednané transkripce Vltavy od Marka Piáčka, který z Vltavy udělal Aquamater. Už nejenom Vltava jde od pravínků, ale všechna voda jde od pramenů a všechna hudba jde od pramenů. Zahrajeme vám Šárku, to proto, protože je Šárka a 30. června, kdy se koncert odehrává, má svátek, a tak si zaslouží Šárku. A proto, protože to tady tak trošku tu divokou Šárku připomíná, jsme u řeky, v parku, kousek odsaď jsou i ty skály, tak je to tady moc fajn. A Šárka od Miloše Štědroně, která rovněž vychází tedy ze vzoru Bedřicha Smetany, tak je rozvášněná, divoká a vášnivá, tak to doufám, že se vám taky bude líbit. A nakonec zazní Imaginární symfonie od Petra Kofroně, která vypadá, jak kdyby napsal pro tady toto místo. To byste měli slyšet. No a abychom to byli my, tak jsme se ještě rozhodli, že jsme na takovém prapodivném místě, kde by se hodilo udělat takovou prapodivnou agitaci a trošku zareagovat na politiku, na společnost a na lecos, co nás trápí, baví. I vlastně těší, můžeme být rádi, že to udělat můžeme a že nás za to nikdo nezatkne a můžeme si dělat srandu i trošičku z té politiky. A tak jsme se rozhodli, že provedeme kompozici od Mauricio Kagela, která se jmenuje Tribun. Je to skladba, kde politický řečník nacvičuje svůj projev tak, aby vyzněl co nejlíp. Tato skladba vzniká v roce 79 a je reakcí trošku na situaci v Latinské Americe, odkud Mauricio Kagel pocházel, což znamená, že ona řeč politického řečníka je poněkud vyprázněná a mnohé, co by mělo být řečeno, řečeno býti nesmí, navíc je navázána na poněkud samolibý pohled. No a podařil se nám takový hezký majstrštyk, že co by politický řečník přijal naše pozvání a vystoupí herec, ale i politik Milan Kňažko, za což jsme velmi rádi. Pevně věříme, že dohromady to pro vás bude příjemný podvečer a odpoledne, ale že to nebude ztracený čas jenom k tomu, abyste si dali pivku a někdo vám k tomu vyhrával, ale že bude i co poslouchat. Takže se na vás moc těšíme.